Teplsk termosky! Zdravíme vás tady s Zrtinou z Rokovýho rána na Rock Radio. Máme za úkol popřát k svátku všem čestmírům. Jdeme na to! Včera večer přišel do hospody náš soused Čestmír. Na celou knajpu zařval Eine kleine Bier! Čemák na Čestu křičí, tady nejsi v Německu. Tak drž hubu, Čestio, a místo piva koukej si přijít pro facku. Taková je osobná písnička všem Čestmírům k jejich dnešnímu svátku. Dejte si klidně pivo na počest Čestmíra, anebo mu video pošlete, anebo to si oslavte. No málo se ví, že já vlastně taky vlastním restaurační zařízení. No tak ty vlastní všechno, jo? No a všeho mám klíče samozřejmě, ale... To ti musím říct, Marku, a vám taky. Tudle mi tam přišlo 30 Němců z Lipska. Ne. Posedali ke stolům. No. A už to začalo. Ein Bier, ein klein Bier, Wiener Schnitzel. Prosím tě. Tak jsem tam přišel a říkám, helejte se, vy holobráci, ještě cekněte něco německy a půjdete s facákem ven. Tady nejste v Lipsku. To je jako kdyby my jsme u nich řvali, já chci pivo, jo, já chci guláš. To bude rozumět. Já chci rajskou, taky tam musíme všichni mluvit, že o německy, oni se s náma taky nemazlí. Taky říkám, dejte mi bratwurst. No, co? No. Takže pozor na to. Takže takhle, pokud oni na nás německy, tak my na ně v Německu česky. To je lepší. Tak jo. Mějte se hezky. Rozčíleme, mějte se hezky.